Why is everything so heavy? To je super, že jediný, co já k tomu můžu říct, je, že to celý vyprovokoval on. Ne, ne, Sáro. Já doufám, že si tohle pustí. Mám toho dost. Nikdy jsem tohle nechtěl udělat. Ať Sára pustí cokoliv má nahraný na mě. Cokoliv na světě. Ale už dost. Už fakt dost. Vypni tam subchat, MDJ, ti říkám. Vypni tam subchat, do piče. Okamžitě tam vypni subchat. Chcete vyjádření v největším afektu? Chcete, abych se k tomu vyjádřil v afektu? Protože už jsem to udělal já, už jsem to sem dostal já. Počkám, až si toho všimne Sára, ať se k tomu klidně může live vyjádřit, protože my už se spolu osobně nikdy nesetkáme. Bohužel, už se s ní nikdy nesetkáme osobně, proto vám to nebudeme moct říct osobně. A potřebuju, aby to věděla, aby, že streamuju. Potřebuju, aby to věděla, vypni tam ten subchat. Jo. Je super, že já jsem duchu věděla, že ten stream skončí takhle. Fakt. Proto jsem tak nad věcí. Nejseš vůbec nad věcí, jenom to hráš. Boloňský psík, hele, znám boloňského psíka. Já nevím, no, tyhle rasy, jakoby tyhle menší mi nejsou tak bližší jako ti pracovní psy. Já se chci přiznat. Co chci udělat, protože ona to neudělá. Já se chci přiznat tady oficiálně, co jsem v našem vztahu posral. To je jediné, co chci udělat teď. Nechci mluvit o ní, chci se přiznat před všema lidma, co tady jsou, co jsem v tom vztahu udělal špatného. Berte to jako takovou zpověď a fanouškům, kteří si to zaslouží vědět, a zbytek je na vás. Jediné, co chci udělat, je se přiznat. Hrozně mě mrzí, že jsem v našem vztahu nedokázal zhubnout, když to Sára chtěla. Byly chvíle, kdy plakala a říkala, že chce, abych zhubnul, že se o mě bojí. Neudělal jsem to. Mrzí mě to, že jsem jí tím ubližoval psychicky. V hádkách křičel jsem. Bouchal jsem takhle do stolu. Dobývala se mi do pokoje, bouchal jsem takhle do dveří. Plakala, řval jsem. Řval jsem z emocí a řval jsem hoši z lásky a vždycky ona říkala, že ona je ta, co miluje vždycky stejně. Hoši, brečel jsem na kolenách v ten den rozchodu. Jako troska. Všichni mi kamarádi mi řekli, že jsem se snížil jako sračka. Teď se usmívá, přišel jí donate se sádelníkem a ona se usmívá jako štětka. Žila se mnou 2 roky. Konečně si opustila toho sádelníka. A teď se poklonila týpkovi, co řekl, že jsem sádelník. Rozumíte tomu? Dal jsem jí životní cíl, ona mi dala oporu, dávala mi ji 1,5 roku. Poslední 1,5 roku nebo 4 měsíce seděla u počítače, říkala, nemám čas, nechce se mi, blá, blá. Má nahranej můj řev, kdy na ňu křičím a nenechám ji ani mluvit. Pustila to psychiatričce a prej jsem manipulativní psychopat. Já jsem to pustil psychiatričce a je to hysterka. Měsíc před rozchodem mi řekla, prodáš mi auto a prodáš mi počítač, když bychom se rozešli. Hoši, omlouvám se, že to musí jít sem. Nechci to rozebírat, chci se přiznat. Křičel jsem ve vztahu. Bouchal jsem do věcí ve vztahu. Řval jsem nad ní, když plakala. Ale proto, že jsem ji neskutečně miloval a dal bych za ní život. Kdykoliv bych za ní dal život. Miloval jsem ji vždycky nejvíc v našem vztahu. Je nejtěžší lidi se dívat teď na holku, kterou jsem miloval, která mi ukázala moji první lásku, borci. Jak se teď chová. Hlavně, když má vedle sebe člověka, která je její opora, její kamarádka Denisa, která jí leze tak do prdele. A Sára se cítí hrozně mocná. Ta holka mě zlomila. Já jsem žadonil na kolenou. Mohlo to dopadnout dobře. Stěhovali se, smáli se tady. Když jsem zařval, ať se nesmějou, že je to pro mě těžký,
tak mi řekli, ať si zavřu dveře ve vlastním bytě. Řekla, že tady nebude už ani hodinu. A pak mi zavolala, že si tady bude do rána třídit věci. Hoši, já vám říkám, ta holka mi zlomila srdce. A proč o tom mluvím? Protože mě to trápí. Já se neumím přetvařovat jak ona, že je mi to jedno. Byla to moje první láska do píči. Žil jsem s ní 2 roky. Poznal jsem její rodinu. Ale že se bude chovat takhle. Já jsem o tom mluvil na veřejnosti. Já z jednoho prostého důvodu. Ona řekne, já jsem o tom nemluvila, to on. Já jsem o tom mluvil. Protože mě to kurva mrzí. Já neumím, vole, si sem sednout s kámošem a bavit se. Vožrat se. Umím udělat stream, ale stejně dokážu o tobě říct aspoň hezký věci. Hoši, dobře, tímhle to ukončím. Nepoznávám tu holku. Nepoznávám. Umřela, ta pravá Sára umřela. A je mi jedno, jak se bude smát a přetvařovat se. A já vám říkám, že jediný, co jsem ve vztahu dělal, je, že jsem byl zlej někdy. Bouchal jsem do věcí a řval jsem. Nic víc mi nemůže vytknout. A byl jsem línej. Ale lásku měla vždycky největší. A to, jak se teď bude přetvařovat, to vám říkám, že uvidí celý svět. Já už o tom nebudu mluvit. Omlouvám se, nevydržel jsem to. Pro mě jsou to silnější emoce než pro ní. A takovou přetvářku jsem na ní v životě neviděl. V životě. A doufám, že aspoň jednou, třeba za půl roku, přijde, řekne, jaký to bylo a aspoň se s ní budu moct normálně bavit jako kamarád. Chtěl bych to, ale nechci být kamarád s touhle holkou. Chci být kamarád se Sárou, která byla vždycky hodná, skromná holka. Ale tohle není Sára, hoši. Soráč. Soráč. Chtěl bych s ní být prostě kamarád a popřát jí co nejlepší budoucnost. Ale necítím se, že jí to chci teď přát. Popřál jsem jí to 2 dny zpátky, ale takhle to prostě dál nechci. Tak, odteď vám slibuju tady, že už se k tomu nebudu vyjadřovat. Končí to pro mě a je mi špatně. A jestli, Sáro, jestli jsi tohle dokázala předstírat půl roku teď, že mě fakt miluješ. Nebo 3 měsíce jsi mi to nedokázala říct a poslední měsíc mi říkala, nevím, jestli k tobě něco cítím. Tak mám fakt jako zlomený srdce a díky tobě už si na tohle budu dávat sakra bacha. A kdybych si mohl vrátit v čase, v životě ti nepomůžu v tvým snu. V životě tě neproslavím. Nikdy bych to neudělal, bych věděl, jak se budeš chovat. Mrzí mě, že jsem... Myslím, že jsem přiznal, že jsem dělal chyby, v životě bych tě neuhodil. To ví i moje máma, ví to celý svět, neuhodil bych člověka, holku. To, že řvu a bouchám do věcí, je protože jsem chlap, mám emoce a to, že jsem tě miloval. Omlouvám se, že jsem s tím vyšel na povrch, ale mám nejtěžší období svého života od úmrtí svého otce, protože láska, moje první láska, kterou jsem měl za tu pravou, mě zlomila na sračky. Pokud by vám pustila záznamy z toho, jak křičím a tak. Křičím, řval jsem neskutečně. Ale protože, hoši, já jsem se s ní rozešel na tom streamu a ona mi řekla, že přijede až za týden. Měla moje auto a řekla, že nemá čas přijet do 1.5 hodiny řešit náš vztah. Ona mi neuměla říct, že je konec. Trápila mě, hodně. Já jí taky dřív. Ale trápila mě hodně, hodně. Zlomila mě, nechala mě brečet na zemi, já jí taky hodněkrát. V hádkách. Ale já jsem žadonil na kolenou a ona se teď chová se svou kamarádkou jako 2 namyšlený pizdy, který ovládli svět. Říkám ti, omlouvám se. Budu mnohem silnější člověk, lidi. A máknu na sobě a říkám vám, že je mi špatně a doufám, že i Shingen a tidle. Shingen byl u nás a stěhoval Sáru a říká, že všechno viděl. Viděl, jak křičím, že si nedokážou pohnout a budou si stěhovat 7 hodin nábytek a ještě mi řeknou, že se to tam nevejde. Co mě je potom, že se to tam nevejde? Vy mi tady budete prostě říkat, kdy si to odnesete, když mě do sračkách dokopete. Nejhorší je, že jsem tak hodný a citlivý člověk, že vole jsem vás tady ještě nechal 7 hodin jebat se, nechal jsem vás jezdit mým autem a jsem tak spíčenej, že se mnou budete do konce života orat. Vždycky jsem byl hodnej, vždycky. Máma mi to vždycky říkala, jsi tak hodnej, že jsi debil. Řval jsem a nebejval jsem hodnej vždycky, ale uprostřed sebe jsem byl vždycky člověk, který ji miloval a dal by jí všechno na světě. A jestli předstírala svoje city poslední čas, tak je mi zle jak nikdy v životě. Takže ještě jednou, konec, dámy a páni. Chci, abyste viděli, co je ten člověk zač. Nechci, abyste jí nadávali. Jenom si uvědomte, co je zač teď,
v tuhle chvíli. Dal jsem jí cestu a už mě nepotřebuje. Rozumíte tomu? Fakt to tak cítím, protože tak, jak to dopadlo, si nedovedete představit. Ať si řekne, co chce. Odjela s mýma klíčema pryč a napsala mi: nemám čas pro zbytek věcí, si přijedu, až se mě bude chtít. Já jsem řekl, nemůžeš mě tady přece nechat s těma věcma a nemůžeš si odjet s mýma klíčema. Sorry, mám 0% baterky. Volala jsem jí 10krát, chtěla odjet s mýma klíčema od domu, ty vole. A pak mě měla za zmrda a hodila mi je po hrudníku. Vždycky jsem vypadal jako ten špatnej a to ona přesně chce. Není jednodušší ukázat si na tlusto prda, který je, vole, tyran, sprosták, než na jemnou holku, která se stará o psy. To vždycky dělala. To jí nemám za zlý. Dělala dobrý věci, ale nepoznávám jí. Nepoznávám. A promiňte, že to musím říct. Promiňte, já se nedokážu přetvařovat. Ať si o mě myslí, co chcou, ať jí Denisa tlačí do hlavy, co chce. Vždycky jsem ji miloval. A jestli je ještě v té Sáře aspoň desetina té Sáry, kterou jsem miloval, tak to ví a jednou si to uvědomí. Tohle jsem potřeboval říct. Takže byl jsem zlej, řval jsem na ní, když plakala, bouchal jsem do stolu, ale jenom proto, že jsem jí hrozně miloval a nedokázala mi porozumět někdy. Tímhle to končím, hoši. A takhle ji fakt nepoznávám, ať si pustí do světa, jakou nahrávku mou chce. Jak křičím, jak si dělám všechno. Takhle ji nepoznávám a doufám, že jednou se objeví ta skromná holka, která tam vždycky byla. Ať si myslí, že to hraju na vás. Já jsem začal cvičit a ona řekla, že to na vás hraju, že jsem fake. Já jsem začal cvičit a aby si toho všimla, že se sebou chci něco dělat. Ona je hloupá, hoši, úplně. Zlomila mi srdce. Zlomila. Bude se tomu smát. Bude se tvářit nad věcí. Bude se tvářit tak, jak jsem ji v životě neviděl. Bude pít víno, bude pít vodku. Když tady za 2 roky pila 2krát. Hoši, mrzí mě to. Nechci, abyste jí nadávali. Ale možná jsem měl některý posechnout už na začátku, když mi říkali, ať si dávám pozor. Milovala mě, dala mi spoustu hezkýho. Moc si toho vážím. Ale to, co mi dala teď, je lekce na celý život. Protože tohle jsem nikdy neviděl a jsem hrozně slepej. Já nedokážu to, co ona hochu. Vím, že jí tím jenom přihrávám lidi. Vím, že se jenom ponižuju. Ale já to nedokážu, jak ona. Nemám tady kámoša vedle sebe, který by mě, vole, hladil a říkal, jo, vole, spíčuj to všechno, měj to v piči. Hoši, zlomila mě. Ta holka mě prostě zlomila. Fakt jsem se snažil požádat o další šanci a ona řekla, nevím, já se potřebuji odstěhovat. Říkám, budeme potom aspoň teda přítel a přítelkyně. A ona, já nevím, já se prostě chci odstěhovat. Říkám, jak nevím, nemůžu tady teď žít měsíc s tím, že nevím. Prosím, Sáry, řekni mi to. Dobře, jak chceš, až odejdu z těch dveří, bude konec. Neměla ani tu úctu po těch 2 letech. Ani tu sílu mi upřímně říct do očí, že už se mnou nechce nikdy být. Neměla a bude dělat ze mě tyrana. Omlouvám se. Byl jsem špatný v tom vztahu, ale nikdy jsem nebyl zlej člověk. A bolí mě to a jste prostě s mou mámou jediný, komu to mám říct, ochu. Protože vidět někoho, koho máte za rodinou, za životní lásku, se chovat takhle, kterou nepoznáváte, hoši. To bolí tak moc, že jsem fakt chvilkama nechtěl žít. Aspoň kdyby to dopadlo dobře, aspoň kdyby mi to řekla, nějak to dopadlo dobře, prostě. Mohli jsme jít od sebe v dobrým, ale já nejsem žádnej tvrdák, vole, já nejsem prostě zmrt. Řval jsem to, jo, ale nikdy jsem nebyl zmrt. Bouchl jsem do věcí, nikdy jsem nebyl zlej. Ale hoši, vidět tohle, jak se chová, a jak jí říkají lidi do hlavy pičoviny, když vijou, že jsem dobrý člověk. Proto jsem to nechtěl říkat, protože se všechno, hoši, otočí proti mně a
lidi budou odsuzovat mě, nejí, protože ona je krásná, jemná holka. Já jsem tlustoprc prostej, který ho znají na netu, nejdýl. Když jsem jí poznal, bála se aj usmát, jak byla stydlivá, protože měla špatný zuby. Teď se usmívá jako nikdo na světě. A to ztratila někoho, se kterým byla 2 roky. A nedokáže ukázat ani trochu lítosti, protože si myslí, že jsem tyran. Rozumíte to? Ona si myslí, ona jí řekla nějaká psycholožka, že jsem manipulativní psychopat, vole. Manipulátor se sklony k domácímu násilí. Jenom protože jsem křičel, neskutečně křičel. Ty vole, tak to je moje máma, manipulátor se sklony k domácímu násilí, když na mě křičela, protože mě má ráda a kouřil jsem za barákem. Řval jsem, protože mi to bylo hrozně líto, že se hádáme a nedokázala mě pochopit. Dělal jsem chyby, můžeme za to oba. Ale to, co Sára předvádí, jak se chová, jak nedokáže říct ani nic hezkýho. Takhle namyšlenou jsem ji nikdy neviděl, hochu. Vím, že spoustu lidí nadávalo, jak je namyšlená. A já jsem se jí vždycky zastával, protože jsem mu miloval, hochu, a... Teď to vidím. A jestli to někdo nevidí, tak... To jsem asi ten špatný. Já. Ublížila mi neskutečně a ublížuje mi. Bude se teď fotit na diskotékách. Bude teď dělat to, co se mnou nikdy nedělala. Pít, chlastat. Bude říkat, že jsem jí bránil v tom někam jít. Žádal jsem, strašně. Strašně, bál jsem se, s kým si píše. Nenechala mě se pojat na její Facebook. Já jsem jí nechal podívat, kam chce, já jsem neměl co tajit. Hádala se mnou. Říkala, když jsem jí říkal, proč není mazlení a tak, protože byla ve stresu, prej. Nebylo to proto, že to se mnou neměla ráda. Je mi jedno, že to řeknu na net a zeřve mě celý internet. Já nechci se celý život přetvařovat a mít to v sobě a dělat, jak jsem nad věcí. Musím s tím bojovat, ne jako ona. Vypadá to, jak kdyby byla rozhodlá už víc měsíců, už co. Ale to, co jsem dneska viděl na tom streamu, hoši, to je, jak kdybych si díval na cizího člověka, rozumíte? Já ho vůbec nepoznávám. Vůbec. Ona se nepřetvařuje, ona taková je. Myslíš, že teď ukazuje teprve, jaká je? Přece nejsem takový debil, že jsem to 2 roky neviděl. Nevím, co tam teď mele, ať si pustí ty hádky, ať si pustí ty řvy, ať si pustí cokoliv. Přiznávám, řval jsem, bouchal jsem do věcí. Ale tohle jsem si, vole, nezasloužil, že. Ani tu její pipku, co tam mele takovýhle hovna, je to odporný, je mi zlé.